pšenice? 12. Máte přestávku a Tóta pojď za mnou. Co to mělo znamenat? Zaskočilo. Máš černý puntík. Včela! Co? Včela! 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 Já to vidím!
Žáci, vítám vás na hodině plavání. Děkuju, pojď plavat. Ježiš, ty jsi zapomněl plavky! Ha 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 ha!
When you're smiling, the whole world smiles with you. I'm what you're loving, oh, you're loving. When the sun comes shining through you. When you cry, you bring on the rain. Just got your side. Won't you be happy again? Ty jsi to pokazil. Já to mám jít na starost, ale já se tě nebojím. Tak
Kentucky. Yes!